Tak Kubo, všechno nejlepší k narozeninám, jak si zatím svůj narozeninový den užíváš tady v Rakousku? Krásně, je to ideální prostředí na to užít si narozeniny. Sluníčko svítí, hezký hřiště a dobrý trénink máme za sebou první, takže super. Jak říkáš, první trénink máme za sebou, jaký byl z tvého pohledu? Jo, ideální, tak hřiště je dobře připravený, podmínky ideální tady, blízko hotel, takže super. Co říkáš zatím tady na to prostředí, právě jsme tu úplně poprvé? Myslím si, že všichni jsou spokojení hodně, je to tu krásný a věřím, že nám to pomůže se připravit. Na tom tréninku jste měli poměrně i dost zábavy, tak cítíš se třeba i dobře rozpoložený takhle po tom první tréninku? Jo, tak těšili jsme se všichni do tohohle prostředí, bychom přistal tady kamaráda mýho. A a těšili jsme se do tohle prostředí, srandy bylo dost samozřejmě, ale jenom v určitých mezích samozřejmě. Na tréninku byla znát i hodně dobrá nálada, zároveň i hodně soutěživá. Těší vás tohle vidět? Tak je to fajn. Z mého pohledu je důležité, z nášho pohledu je důležité, keď chalani tvrdo pracují, ale je přitom i atmosféra, která vám připraví také prostředí, že necítíte až tak tu drinu a tým pádom môžete napredovať a môžete zlepšovať sa aj takýmto spôsobom. Takže ja som za to rád, že atmosféra je dobrá, ale je pracovná, chalani, keď je treba prepnúť na tú pozornosť najvyššieho stupňa, tak sú to schopní a pre nás je dôležité, aby sme vedeli aj v týchto emóciách pracovať. Kuba, aby sme mali dneska narozeniny zrovna tady na první tréning v Rakousku. Stihli ste aspoň popřát k narozeninám? Samozrejme, stihli aj chlapci mu popriali, aj my sme sa pridali k tomu, takže verím, že bude mať parádny deň a tak ako ostatne všetkým hráčom, tak takisto sme mu zaželali, aby bol hlavne zdravý, aby mal veľa energie a veľa šťastia, aby priviedol vlastne klub ako kapitán tam, kde všetci túžime.